Okay. Jsme pracovně v Čechách, projíždíme Děčínem a potřebovala jsem nutně na kafe, jako vždycky, a na něco dobrýho, tak jsme si to vygooglili. Vygooglili jsme tady Coffee and Box. Čekáme na zapečený chlebíky. A v mezičase jsme z tohoto auta udělali úplný kavárenský kousek, protože tady máme tiramisu, tady je čokopěna, tady je... Koláč s drobenkou. Tady je flat white, ale teda bez kofeinu samozřejmě, nebojte se. A tady máme... Carrot cake. Carrot cake. A cheesecake. Takže naše auto je úplně ideální pro kavárenské povaleče. Já si tady jdu vychutnat skvěle flat white. Made with love. A jinak vás určitě zajímá, jak se má Trevor. Tady mu cinká rolnička, která je prý dobrá na to, aby ho uklidňovala. Takže uvidíme, jak to bude fungovat, až se narodí. Pořád spí, je to v pohodě, pořád spí. Jo, Trevor je v 33. týdnu, takže už jenom 7 týdnů to go. A v pátek jdu na kontrolu, docela se děsím toho, aby už byl konečně otočený, ale mám pocit, že se každý den točí tak třikrát, tak uvidíme. Probrala jsem se všema kamarádkama porody a císaře. Tomáš to slyšel taky. Už ví, kdy se kdo otevírá, na kolik centimetrů a kdy je to dobrý a kdy není. A zatím vypadá nevyděšeně, takže dobrý. Za chvilku nám přijdou naše chlebové wrapy a my se najíme a pojedeme dál. Samozřejmě tahle cesta je pracovní, nemyslete si, že se jenom tak výletujeme. Tak se mějte hezky. Čau.